docela maličké. Sotva se na svět proklovalo. S čím pak se to tam takhle po ránu pipláte, sousede? Kuřátko jsem si pořídil. Kuře. Bůh ví, co vám z toho vyroste. Na, puťa, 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 na, na. Vyplal dědeček s láskou kuřátko. Vyplal, až se mu z horských míří vyčernížil. Kohout je k ničemu. Slepičku jste si měl pořídit. Kde pak kohout? Ten je k ničemu. Na, puťa, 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 na, na. Hřebínek máš červený a tuhý. Ocas přepestrý a směle vykroužený. Mezi kohouty si zkrátka hotový švihá. A jak krásně zpívat dovedeš. Když ráno raníčko vyskočíš na bydlo, široko daleko, jediné oko nezaspí. Pojď, uvaříme si k snídani kukuřičnou kaši. Tak spolu žili děda a jeho kohout ve skromnosti, ale spokojeně. Až jednoho dne dědouška zčista jasna omrzela kukuřičná kaše. A sakramente, na vajíčko jsem dostal furt. Víš co? Vezmu z komory pytlík kukuřičné mouky a zkusím ho se sousedkou vyměnit. Tak vajíčko bys chtěl, sousede, že s tím jdeš za mnou. Poprosi svého kohoutka. Krmíš ho, krmíš. Po dvoře si vykračuje jako pát, ale aby byl k užitku, to ne. Darmo žrout jeden. Tebo domluvím mu byčem. Třeba si dá říct a jsme se. Kdo to jakže slyšel, aby koho snášel vejce? Co se dá dělat? Bude zase kukuřičná kaše. Co? Já a darmo žrout. To by tak hrálo, aby můj pan tatínek pořád jedl jen kukuřičnou kaši. A to by se na to podíval, abych mu neobstaral, po čem se mu stýská. Půjdu do světa a přinesu mu do chalupy vajec celou nůši. Cestou, necestou, přes hory a dole, očálem i bažinou, snukem cestím dole, hop! Cestou, necestou, pěšinou mezi pole, do kopce i rovinou, nohy už mě bolí. A helene se, císařský zámek, tady mají peněz jistě plné truhlice. Všichni ještě spí. To se mi z rovínka hodí. To by tak hrálo, abych si od císaře pána nevykoledoval za pěkné zpívání, alespoň jednu zlatku dědouškovi na vajíčko. Slyšte, slyšte, lidičky, usnuly hvězdičky, sluníčko vstává, dobrý den dává, já vás chodí zdraví sním, krásným zpěvem kohoutím. A sakramente, vstávat se nebude, tak ještě jednou. Císařská čelávka pobíhá sem a tam. Co se to tu děje? Dobré ráno, vaše císařská milosti. Bož, šitelné, co si to dovoluješ? Takhle mě vzbudit, jedeš? Jo, tak císař pán si šel zase lehnout. Tak to spustíme z těžšího kalibru. Aby si Petrbálové jednou provždy zapamatovali, že i na císařském zámku raní ptáče dál doskáče.
servíruje k obědu. A tak ho chytili. Co zmůže jeden kohout proti ozbrojencům? V kuchyni pec rozpálili a do té výhny ho šoupli. Mého kohoutka. Kohoutku.
takhle dobře pořídil? Na císařském zámku. Na císařském zámku. A to já tam pošlu svoji slíku. A to ona mi přinese rovnou celý měšec. No, Puťa, Puťa, Puťaná, kde pak si? No, pojď sem, Puťa, Puťa, Puťa malá. A tady jsi. Seber se a marš na císařský zámek. A s prázdnou se mi nevracej. Šťastnou cestu. A tak běžela slípka rovnou cestou na císařský zámek. Ty tam nechali. Nekokrhala, to se rozumí. A kurní měli zrovna jako vymetený. No, pohádky je konec. Kdo nedřímal a poslouchal, ten by měl spěchat na kutě. Ať ráno raníčko vstane se sluncem i bez kohouta kopne.